Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z Kingdom. Nastává nám ráno. Kolik máme peněz vůbec? Hele, prašule. Počkej, tady jenom jeden zloťák. Zvláštní. Nějaký luxy tady koupíme. Tady se nám hezky všechno. Nikdo pro mě nemá žádný peníze. Katapult jsme postavili, dobře. Tady... Jak to, že tady nemáme žádnou tu? Žádnou věž. Tady máme teda zeď a věž je zase strašně daleko. To je občas tak pitomně udělaný, že bych se na to vykašlal nejradši. Hele, lidi. Vezmeme lidi. Nazdar. Díky. Tady to možná pokácíme. Je tady nějaký stavář. Máme nějaký dělníky. Docela rád bych viděl, aby tady bylo udělané to, že vidíte, kolik máte lidí, jo, že abych viděl, hele, mám tady 5 farmářů, 4 inženýry a 10 lučišníků. To bych opravdu rád viděl tady v té hře, aby to bylo takhle udělané. Bo, ježíš, on je furt unavený, ten koník. Bohužel to tady není, hele, inženýrů máme dost. Asi nakoupíme lučišníky. Ty dva, z těch dvou budou lučišníci prostě. Dobře, hele, katapult mám teda... Počkej, tady tohle to asi upgradeujeme, protože to je... Máš peníze pro mě, nemáš peníze. Tady si to upgradeovaný, super, hoši, co tady? Máš peníze, nemáš nic, ty nemáš žádný peníze. Možná taky nějaký ukazatel... to jsem neměl dělat, už je noc, sakra. Oni možná budou útočit už. Ukazatel té noci a toho dne, abych teda jako viděl, jestli se už blíží noc nebo neblíží. A jsou tady rychle pryč, já jsem si možná chtěl koupit ještě ty vesničany, ale to je zbytečný. On to bylo k ničemu, nechoď tam inženýre nebo zemřeš, no nezemřeš, ale přijdu o tebe. Tak, tady máme dostatečnou obranu, myslím, že 5 lučištíků, katapult to. Ale ten katapult je k ničemu, jako docela, abych pravdu řekl. Ale tahle moje obrana tady s těma 5-6 lučištíkama docela zabírá. Inženýre, zapte toho potvoru, zapte tu potvoru, ještě tam. No, skvělý, ještě to stihl zvednout, dobře, super. Že jsme tam měli tolik lučišníků, protože to vypadalo málem katastrofálně. Co na druhé straně, jak probíhá obrana? Jestli náhodou nemáme příliš mnoho... Ne, dobrý. Jsem si právě říkal, jestli nemáme příliš mnoho obránců na jedné straně a na druhé straně to... Na druhé straně to vázne. Akorát teda jako opravdu... Proč máme tak málo těch peněz z toho kola? Jako ze začátku. Akorát teda nechápu jednu věc a to, proč máme tak málo... Teď jsem úplně zapomněl, co jsem chtěl říct. Ach jo. Postavíme farmu? Postavíme farmu, hele, asi. Nemáme ale žádný prašule. Máte prašule? Vy nemáte žádný peníze? Proč nemá nikdo žádný peníze do háje? Já potřebuji peníze, nemáme nic, hoši. Jo, furt jsem nepřišel na to, jak zabít ty lítající jednotky, nebo jak proti nim se nejlíp hraje. Protože v těch věžích oni je seberou, že? Oni je zabijou v podstatě ty vesničany. No a úplně nejhorší je, že vlastně... Vy jak se rozšiřujete s tou vaší osadou, tak pak vlastně jakoby i rušíte, ničíte ty, bouráte ty tábory, ve kterých se objevují ty vesničaní. Ale tady byl taky asi docela drsný útok, jak to tak vidím. Dvě koule tady, dva šutry z katapultu.
vy ničíte ty osady a vy pak nemáte jak spawnovat nový... Ale tady ještě jeden. Počkej, ty si to vem, ty mi to dej, tu minci, vrať to. No, kradeš taky. Tady by měl být obchodník ještě, ne? Ne, portál tady je. A spawnuje se. Naženeme, zkusíme nahnat tu srnku. Srnko, ne, neboj se, oni tě jenom zabijou. Ach jo. No, protože vlastně pak přijdete o ty tábory, kde se vám spawnujou vesničení. Ale díky. Jo. A vzhledem tomu, že vám ty vesničany zabíjejí, tak vy nemáte jak... Ježiš, to je peněz zase. Vy připadávají peníze, sakra už. Musíme něco upgradenout. Co upgradeneme? Tady víš, upgradeneme třeba. Tak. Máme tady nějaký volný inženýry. Tady je jeden volný inženýr. Dobře. Hele, oni mi tam jdou dva noví, tak je dáme sem jednoho a jednoho uděláme farmáře na tu novou farmu. Tak. Tady jsou ještě inženýři, tak to je super. Tohle bychom taky mohli pak upgradenout, asi až v noci, ale... Tady jsem udělal zásadní chybu, teda teď si teďka uvědomuju. No, že jsem nepostavil lepší opevnění, ale zatím to drží. Útok byl teda chabej, naštěstí. Jak udržet ale inženýra na místě, hele? Jak udržet inženýra na místě u toho katapultu, aby ho furt nabíjel? Protože jediný způsob, jak vlastně nabijete katapult, je, že tam máte inženýra. Další den, takže začneme opravovat ten, začneme se posouvat. Ne, tak. Vem to, tak. Pokácíme stromy. To je dobrý se asi soustředit na jednu tu stranu a pak se soustředit na druhou stranu. Tady dáme za oběť peníze svatyni Lučišníka. Úplně přesně si nejsem jistý, co ono to dělá. Ale mám takový pocit, že by to mělo jako vylepšovat ty schopnosti té dané třídy. Protože pak je ještě někde socha... oni by tam měli být snad sochy pro všechny ty, třídy těch vesničanů. Jo, pro inženýra, farmáře a lučišníka, ale tady je vlastně lučišnická, takže ono to vylepšuje schopnosti těch lučišníků, ale jak? Dostřel, poškození, nevím. Aha, tak na to nemáme, tak to tady vylepšíme, uděláme z toho aspoň tu palisádovou. Dělej, tak, hurá, super, ještě to vylepší. Farmu jsem chtěl upgradenout, na to nemáme. Hele, tady jdou dva nový, tak je... vylepšíme... Tuhle farmu jsem chtěl teda vylepšit vlastně. No, hele... Ne, bude z tebe asi... No, z té truhly dostávám jenom jeden zlaťák. To je docela špatný. Hele, bude z tebe lučišník. Musíme mít hodně lučišníků asi, já myslím, že to je ta správná cesta, kterou se vydat. Díky. Někdo má peníze, jenom jeden. To jste se dneska nějak nepředvedli, teda hoši. No, to je lepší. A co ty? No, to je, ježišmarja, tady to najednou z tebe tak lítá. Čeče. To je peněz, můžu upgradenout farmu? Už ne, což bych asi ani nedělal. Ono... Za nějaký určitý bod se možná ani asi nevyplatí to upgradeovat. Hele, tady nikdo nehlídá. Kde jste? Tady jsou dva. Tři. Hele, vás najmu ještě. Běžte honem. Než bude noc, tak běžte. Protože vás potřebuju.
Ono v určitý té fázi hry pak už budete potřebovat strašně moc peněz. Tady naštěstí ta farma je bráněná docela jako dobře z obou stran. Nebo respektive z té pravé strany tam jsou zdi, takže... Ježíš, on je furt unavenej. Takže bychom to měli být schopni nějak přežít. Ještě jednoho farmáře teda si necháme. Ale jinak lušišníci. Tak. Díky. Dneska bez útoku. Běžte, hoši, běžte. Dík. Tady tohle musíme upgradeovat. Běž, rychle. Ta farma tady je taková k ničemu úplně. Tady hlídaj. Chtěl by jich to víc teda. Útok tady byl, protože ona je zbouraná, ta první část té palisády. A... My to taky upgradeujeme. Tady bychom ještě nemohli, tady můžeme, ale já se obávám, že si to náhodou nezbourá i ten tábor. No. Tak to zatím dělat nebudeme. Ne, tohle to ne, tuhle ne. Upgradeujeme tu druhou farmu, já tady mám ještě jednu farmu, přece ne. Jasně, ale potřebuji upgradenout tohle. Tak, potřebuji upgradenout tohle. Tak, výborně. A... Tady máme peníze, tam bude zase jenom jeden zlaťák, ne? Zase jenom jeden? Jak to, že jenom jeden? Co to je? Inženýra nějakýho to bude chtít taky... Ale lučišníka spíš. Hele, díky, díky. No vidíš, se zaplatil hnedka. Vy máte něco, nemáte nic. Vy asi něco mít budete. Ježiš, ty toho máš. Tamhle taky, ale pozdě, to už se nevracím. To mi dáš pak cestou zpátky. Co tady upgradeovat tuhle zeď? Co jsem zvědavý, co z toho vznikne. Hele, kam ty jdeš? Jak to, že zase zdrháš zpátky? Tady můžeme postavit farmu pak. Tady upgrade, tady ještě najmeme teda jednoho. Tady pak už nic není, že jo. Tady je tahle svatyně, to, ta se dá, ta se nedá už. Já nevím, jestli se pak dá ještě v nějakým... To šlo z dřevěný na kamenou, tak nevím, jestli to jde dál, ale mám pocit, že ne. Ale on je to neaktivní, super. To neaktivní. Co je tady dál? Farma. Vy potřebujete pak nějakého rytíře, abyste byli schopni to... Najmeme ho. A já mám lidí teďka docela dost. Já potřebuji asi jít už zpátky, ale to je docela... sakra. Rychle koníku. Dělej. No a přesně proto potřebuju to zobrazování toho dne a noci. Abych viděl, kdy se už blíží noc. A... Kdy jsme ještě v pohodě a v klidu. Protože tady to bude docela asi natěsno. Se stmívá. No, dělejte taky zapté, z nich jsou peníze. Pořádný. Ježíš Maria, jste neschopní lučišníci, nebo co? Střelte tu srnku. No, ona už je noc, že jo? A oni v noci neloví. Vy blbci. Jo, to je pořádná zeď, ale už. To už je pořádná zeď, teda to vám řeknu, pánové. No, díky. Díky. Máš taky něco? Nemáš. Krvavý měsíc, to bude ale velká vlna. Hoši, ty peníze si vezmu, protože... To bude velká vlna a doufám, že... No, teď nevím, z jaký strany by to bylo lepší, aby šli. Jestli tady, nebo... Tady nikdo nejde. To šli z druhé strany, to je v háji, to je v háji. Ololo, ojojoj, z druhé strany, co se tam dělo? Ono, stejně bychom tomu nějak nemohli ani pomoci, takže...
Ale to je ve výsledku jedno, jestli jsme tam byli nebo ne. Aspoň bychom teda viděli tu zkázu. Třeba víc lučišníků. Dík. A oni se dostali až sem. Ježišmarja, kolik jich je? To jsou ty lítající potvory. Rychle pryč. Jo, jednoho zabil. Ježíš, on to prošel, jak to mohl projít. Zapte je. To je hrozný. Celý den strávíme ještě bojováním, no. To je špatný. Pak nebude čas vůbec na tu přestavbu. Dělej, na. Musíme najmout lučišníky, protože jich je strašně málo. No, jeden zlaťák, díky, to je opravdu skvělý. Tak, vem si tady. Pojďte si vzít. Dělejte, ježišmarja, těch je. To mě teda zmasakrovali, ale brutálně. Tady to musíme dostavět. No ježiš Marinkesa. To je celá moje armáda. A nemám peníze už. Tady to nestihnu opravit. Nemáme peníze vůbec na nic. To je děs. Díky. Musíme... Tady shooter. No nemáme nic, luky jsou rozebraný. To je rozebraný. To opravuje tady. Máte peníze někdo? Jo, super. Pojďte rychle. Dělej, díky. Díky. Tak, a ty taky. No, proto. Jenže problém je, že teďka půjdou zase třeba zprava, ne? A... Hele, Pojďte, tak... Tam potřebujeme opravit ty věci, ale to je nejdůležitější teďka ještě. Kde je tady ten stavař? Tady, pojď. No, ono už je zase noc. To asi nestihneme. No záleží, jestli budou útočit. Teoreticky by nemuseli útočit. Když byla teďka velká vlna. Asi nebudou útočit. Můžeme postavit palisádu další. Musíme postavit i kamenný zdi tam, to je hrozný. Tady to musíme upgradeovat. Tak. Dělejte, běžte to postavit, nikdo neutočí teďka. On určitě bude někde seznam. Máte peníze, nemáte. On určitě bude někde seznam, což by asi taky docela pomohlo těch dnů, jak to probíhá. Jo? Kdy útočej, kdy neútočej. A tak dále. Hele, potřebujeme stavitele teďka. Jednoho. Lučišníka, tak. Máte peníze pro mě? No proto. No, to je všechno, jo? To je všechno. Co s tím mám dělat? To je málo peněz. Vy máte peníze? Vy toho taky moc nemáte teda, ale hoši. Co tady? No, lidi nepotřebuju, tak tam nejedu. Lidí mám dost. Ale to je přesně ono, no. Nemám peníze. A... Je to špatný. Hele, běžte, už je ráno, běžte farmařit. Ono jestli náhodou taky, jak je mlha třeba,
a blbý počasí, tak jestli to taky neovlivňuje. Teď až je nový den, aha. Tak, běžte to. Musíme to tady vylepšit. Tady nevím, jestli tohle vylepšovat. Ale vylepšete... A, nebo ne, tohle ne. Vylepšete... Vylepšete tady, ne? Tady to musíme vylepšovat taky. A tady je to vylepšený, ale tady nikdo není. Dobře, musíme to vylepšit jinde. Musíme to vylepšit tam teda tu zeď. Tady musíme vylepšit zeď. Protože tady je lučišník, tak to tady bude hlídat. A tohle to taky je potřeba vylepšit. Ale na to nemám... No, na to nemám vůbec. Na to nemám vůbec nic. Tady jeden stavař je zbytečný, to jsem možná přehnal s tím. Peníze, kdo má peníze, kdo mi dá peníze, dejte mi peníze, prašule sem. Tři, ty vás. Ty, jeden, ježišmarja. Půjdou zprava, ne? Tady je to chráněný tak jako nějak, ty máš něco, nemáš. Ty máš něco? Toho máš dost. Ale potřebujeme zase nějaký lidi. Oni mi tam ty utekli. Takže potřebujeme zase nějaký lidi pro lučišníky. No. Opevnění je teďka postavený. Nevím teda, jak... Tady tu zeď možná by to chtělo. Ale já to nebudu mít. Budu mít. A to jsem neměl dělat. Protože je noc a tady není žádný inženýr blízko. To je v háji velebnosti. Tady postavíme luky dva, aby si vzali. Tebe se měl upgradeovat. Máte prachy? Takže nikdo... He, tady jich vás, tady, proč jste tady čtyři inženýři? Jo, tady je to upgradenutý, dobře. Útočí někdo někde? Jo, útočej. Ale jejich míň, to je dobrý. To zvládneme. To zvládnou v pohodě. Tak, super, to ubránili. Noc se chýlí ke konci. Takže já si myslím, že s počátkem nového dne bychom tuto epizodu mohli ukončit. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali další díl se hry Kingdom a já se budu těšit zase někdy příště. Tak čau.